Hejtman ukládá všem dopravcům, se kterými má Pardubický kraj uzavřené smlouvy o závazku veřejných služeb v silniční dopravě nebo smlouvy o veřejných službách v přepravě cestujících, splnit tato opatření. Zákaz nástupu a výstupu předními dveřmi ve všech vozidlech autobusových spojů objednaných Pardubickým krajem zařazených do IDS IREDO a zákaz odbavování cestujících, kdy cestující nebudou odbaveni řidičem ani odbavovacím zařízením ve vozidle. Již zakoupené kupóny, tedy jízdní doklady, nebudou cestující ve vozidle označovat. Z toho vyplývá, že pokud si nemůžete koupit lístek jinde než u řidiče, je jízdné zdarma. Toto opatření platí do odvolání. Další opatření se očekávají. Jezdíme v prázdninovém provozu, to znamená, že ten jízdní řád je zhruba o 20% zkrácený a zároveň předpokládáme, že pokud se sníží, jakože se velmi výrazným způsobem snižuje počet cestujících ve veřejné dopravě, dokonce až na třetinu oproti standardnímu stavu, tak dokonce zavedeme vánoční režim, protože nemá cenu v uvozovkách vozit vzduch. K hromadné dopravě ještě jedna zpráva. V Ústí nad Orlicí byl po dobu vyhlášené karantény přerušen provoz městské hromadné dopravy.